Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a tohle video je jak si nastavit a stáhnout vlastně Bandicam. Takže můžeme jít na to. Takže do svého vyhledávače si napište bandicam.com. Tak a tady si, jo, super. Tady dáte download Bandicam a podle toho, jestli máte Softonic nebo nemáte Softonic, tak si prostě to stáhnete. Já nemám v tomhle počítači Softonic, takže si stáhněte toto. Jak si to stáhnete, tak by se vám tady něco mělo objevit a spustit se ten program, dali byste další, prostě další a instalovat. A jelikož já už mám nainstalovaný Bandicam, tak už můžeme jít prostě na to. Takže tady teďka nemůžu jít, protože já natáčím, ale vlastně to je úplně to samé, akorát tam je FPS navíc a tam si můžete dát podle toho, jak máte výkonný počítač. Takže tady v tomhle si dáte hlavní, takže tady máte, když natočíte třeba to video nebo takhle, tak se vám vám budou uložovat ty videa. Když si dám tady, tak si můžu vybrat, kde si to můžu uložit. Třeba na plochu si to jenom tak. Ploše si to nechám, tak. A takhle se vám každé to video uloží na plochu. Takže okno programu v popředí to nemusí být. Spouštět Bandicam Stray. To osobně nevím, co to znamená přesně si Stray, ale spouštět Bandicam při startu Windows. To hodně lidí má spuštěné, ale já to nemám spuštěné, protože to trvá ještě mnohem díl, než se ten počítač zapne s tímhle. To je, že když zapnete počítač, tak se vám tohle Bandicam prostě objeví. Že se vám hned už sám zapne. Spouštět. Jo. Tady, když prostě budete natáčet, tak to budete mít na celou obrazovku toho počítače a nebudete to mít třeba jenom. Si to tady můžu dát tohle, ale to bych si zničila ten záznam, takže to už nechám tak. Takže to už nic. Tady už nic. Video, takže čím video spustíte a zastavíte, já to mám tady, jak je SC, tak pod tím je tlačítko a tím to spouštím. Zkrátka pauza, to mám na jedničce. Zobrazit kurzor myši, to podle toho, jak to chcete. Já si to sama já si to nezapojuju, protože já jsem spíš na ty hry a tohle, ale teďka točím Bandicam, takže jsem si to měla zapnout. Teďka nevím, jestli to bude fungovat. No dobré, zkusím to a nechám to tak. Efekty kliknutí myši, to je jakože když kliknete, tak se vám tam zobrazí ten kroužek červený nebo modrý. Přijít závěr z webkamery, že byste třeba tady v rožku měli webkameru, ale to já nepoužívám. Když dáte nastavení, jo, tohle, mikrofon, tady, když chcete třeba do toho videa mluvit, jako třeba já teďka, tak si nastavte mikrofon, sekundární zvukové zařízení, a to je, když třeba voláte s kamarádkou přes Skype nebo tohle, tak si dáte ten mikrofon, ale já teďka s nikým nevolám, takže to mám vypnutý. Dáte OK. A to by mělo být všechno. Snímek, to je tak normální, takhle, tak tady máte kvalitu videa a tohle. Výstup, to je, kde se vám to
jak to dotočíte, tak kde se vám to zobrazí. A tady, když si vyfotíte v tom videu obrázek, tak asi, nevím, možná jo. A tady je prostě o tom Bandicamo jakože víc. No a to je vlastně všechno. Mi to... No, to je všechno a doufám, že se vám video líbilo a že vám trošku pomohlo aspoň. A to je asi všechno. Tak já s vámi loučím a